22. Ty jste mě zaskočili, ty jo. 17. Barry bude... Rak? Ano, jsem rak a Paťa... Váhy. Ďaleko, nie. Bík. Barry pochádza niekde tam od Opavy, Dolní Benešov. Tak Paťa má úplne pravdu a Paťa pochází niekde kolem Previdze, ale přesnou vesnici asi nevím. Povedal to presne, priamo z Previdze, áno. No, čo viem, tak má jedného brata. Ano, mám brachu a Paťa má mladší sestru a mladšího brachu. Správně, my jsme dokonali skoro. Tak to netuším, Real? Ano, je tam i Real a Paťa myslím, že teďkom to bude asi Borussia Dortmund. Se mu líbí. Ano, je to tak. Tak to presne netuším, ale mám pocit, že u Barika to je nejaká česká klasika. Ja im úplne všechno, až na takové ty ryby speciality nebo takhle a Páťa myslím, že nejaké ty těstoviny s, neviem, s kuřecím masem třeba. Môže byť, no. Obľúbená hudba, tak Barry mňa trafí určite, lebo ja som DJ na izbe, ale čo počúva Barry, tak tiež tu české hity má rád, no. Tak já teďka většinou poslouchám to, co poslouchá Paťa, takže u nás je to Mike Spirit a Cavalier a Ben Cristoval a takový. Oblíbená herečka? Tak to vůbec nemám šajnu. Oblíbenou herečku asi nemám, ale spíš to bude asi, mám takovou jednu herečku doma, takže to asi bude moje přítelkyně. Tak to tam dajte určitě. Já si myslím, že nějaké komedie. Nejradši mám sport v televizi, ale komedie taky určitě se dívám a Paťa tam bude sledovat určitě fotbal. No, těž si ho pozrím občas, může být. Mňa asi nebude moc ukazovat góly, ale Barik jak slaví, Barik beží a urobí. Takže jak ho tak klasicky utmelí, jako fanoušky a to je to rutina, že? Takže asi tak.